Takže čau, já jsem se neček 11 z GameKeepers.cz a já zítám u dalšího videa o Farming Simulatoru 22 a přibývá nám do Farming Simulatoru 22 v rámci updateu, který vyjde teďka v úterý, nová Valtra Q a další modely Valtry, takže se mrkneme pořádně na to. Ano, ano, je tomu tak, byla teďka představená oficiálně nová Valtra Q a přibývá nám i oficiálně do Farming Simulatoru 22, bude to k dispozici teďka v updateu 1.7.1, který vychází teďka už v úterý, takže za pár dnů už se na to můžeme těšit. Máme tady takhle tu Valtru Q, ano, s tím, že tady máme dokonce i trailer, na který se samozřejmě můžeme mrknout. OK. Je pravda, že modely Valtry nám tam docela chyběly. Tam nebylo až tak moc, takže super. Takže ano, Valtra nám tady přibývá za prvý tenhle nový model Q a další model, na který se musíme mrknout. Takže prvně tedy ano, ta Valtra Q nová bude stát 202 000 euro, výkon tak má 169 až 224 kW, neboli 230 až 305 koní, variable CVT převodovku, 460 litrů objem nádrže, 43 litrů objem DFK na AdBlue, 50 km za hodinu maximální rychlost a váha tedy 9,3 tuny. Takže určitě musíme vyzkoušet na nějakým brzkým streamu, takže to potom určitě i si ukážeme v nějakým videjku tady na YouTube, všechny ty Valtry postupně, jak nám to vypadá. Dokonce, tak oni tady i zveřejnili, že ten model si můžete prohlídnout přes svůj telefon, přes Augmented Reality, takže kdybyste to chtěli vyzkoušet, tak stačí si naskenovat telefonem tenhle ten QR kód a pak si můžete, ano, zobrazit víceméně v prostoru ten traktor a pořádně si prozkoumat ten model, jak vypadá, umístit si to virtuálně třeba k sobě na stůl nebo něco takového. No a ano, pak tady v rámci tohohle updateu budeme mít i další modely Valtry, což je super, že tady prostě přibude konečně pořádná zásobička Valtry, takže Valtra T tady samozřejmě bude i ta tedy bude stát 179 500 euro, výkon má 154 až 199 kW, nebo 210 až 271 koní, má manuální plus power shift tu převodovku s tím, že objem nádrže tak je 380 litrů, DFK 70 litrů a maximální rychlost je opět 50 km za hodinu. 7,3 tuny je váha. Pak tady máme Valtru N, která stojí 110 000 euro, výkon je 107 až 148 kW, neboli 145 až 201 koní, má opět manuál plus power shift převodovku, 235 litrů objem nádrže, 45 litrů DFK, maximální rychlost 50 km za hodinu a váha 6,5 tuny. A jak se můžete i sami tady všimnout, tak nevím teď, jestli to mají úplně všechny ty modely Valtra, ale myslím, že asi jo, že si můžete tam otočit tu sedačku a vlastně potom máte i prohozený normálně při ovládání ty klávesy, takže normálně když jedete dopředu, tak prostě jedete vlastně jako dozadu, ale máte otočenou sedačku, takže se to fakt hodí jako na nějaký práce různý, ať už třeba tadyhle s tím mulčovačem v rámci nějaký práce v lesích třeba, v útěžbě dřeva, nebo prostě u kterýchkoliv dalších prací se to určitě hodí. No a nakonec je tady ještě Valtra A, což je tedy ten nejmenší model, máme tady cenu 76 500 euro, výkon je 77 až 99 kW, neboli 105 až 135 koní, manuál plus power shift převodovka opět, 175 litrů objem nádrže, 13 litrů DFK a 40 km za hodinu je maximální rychlost, no a váha 4,8 tuny, takže já myslím, že hodně pěkně, určitě si pak ty Valtry vyzkoušíme, zejména tu Q-čkovou Valtru, ale všechny ty jednotlivé modely si určitě pak vyzkoušíme a ukážeme v praxi hnedka, jak to bude možný. Takže určitě, pokud tady nemáte ještě odběr, tak si tady hoďte odběr. Stejně tak si to určitě potom budeme zkoušet i na Twitchi třeba v rámci naší multiplayer série, takže doporučuji i navštívit Twitch, hodit si tam follow, máte v popisku videa odkaz a samozřejmě máte v popisku videa odkaz i na všechny možné další sociální sítě, na náš Instagram, samozřejmě na Discord, kam se doporučuji rozhodně přidat. Popřípadě máte v popisku videa i odkazy na náš oficiální e-shop, kde najdete GameKeepers.cz merch. Případně se můžete přidat i k YouTube členství tady na YouTube pomocí odkazu v popisku videjka. Zároveň bych chtěl ještě zmínit, že teďka momentálně začíná September, to znamená, že máte možnost na Twitchi pořídit suba za levnější cenu, takže když třeba s náma chcete hrát multiplayer a tak dále, tak je k tomu teďka nejlepší příležitost. Budeme navíc tenhle měsíc pravděpodobně zahajovat i sérii Plechová kavalerie v rámci Farming Simulatoru 22, kde samozřejmě subové s náma budou moc hrát, takže teďka bude docela dobrá příležitost se tam v rámci těch Twitch streamů k nám přidat, takže určitě můžete čekovat ten Twitch, který máte v popisku videa a mrknout se tam na to. Tak jo, já se každopádně loučím, mějte se a čau.